V roce 2016 je to přesně 60 let od úmrtí významného sochaře Emila Švantnera. Městské muzeum Žacléř proto k této příležitosti připravilo speciální výstavu věnovanou životu umělce a jeho vazbám na žacléřský region. Návštěvníci se dozvěděli také nové informace ze sochařova života, objevené během posledních 2 let. Zajímavé jsou informace k dětství Emila Švantnera, o tom vlastně nebylo příliš mnoho známo. Zjistili jsme, z jaké rodiny vlastně pocházel, kolik měl sourozenců a také informace k tomu, že mu velmi brzy zemřela maminka a rodina se musela potýkat tedy s odstěhováním z Královce do Žacléřského Bobru. Výstava také nabízí informace o životě umělce během první světové války a vypovídá o úzké spolupráci s dalšími umělci v Trutnově. Dílo Emila Švantnera je hodně blízké také sochařce Paulině Skavové. Z jeho tvorby člověk může čerpat vlastně do nekonečna. Jako v podstatě věci, které tady vidím, jsou pro mě zase strašným jakoby oživením. Je něco jiného, když se prohlížíte v knihách reprodukce, něco jiného je, když to vidíte vlastně takhle naživo. A jenom zase prostě žasnu nad tím, jakože ten pocit, který já z těch věcí mám, je tu radost, kterou člověk vlastně sdílí, jak ho to asi hrozně moc bavilo, je tady jako cítit. Nechyběl ani kamenosochař a restaurátor náhrobního kamene maminky Emila Švantnera Petr Beneš. Náhrobek bude po ukončení výstavy slavnostně navrácen na své místo, tedy na hřbitov v Královci. V tom, když převáděl ty díla do kamene, tak vlastně si podle mýho názoru objevil naprosto jinak nikým nepoužívaný pískovec z Libní, což je vlastně, dá se říct, regionální kámen, který je vlastně lombil za Zdoňovem, jakoby za Adržbachem. Je to cenomanský pískovec, který vznikal na dně Mělkého moře a díky tomu v něm byl velký život, což je velká nevýhoda v tom, že je plný mušlí. Ale jinak ten materiál je nádherný v tom, že je hrozně hustý a při tom ručním opracování a při těch povrchových úpravách dokáže udržet jakoby krásnou hranu. Výstava vznikla ve spolupráci a za podpory největší tedy pana Václava Petiry, který nám na výstavu zapůjčil svou sbírku. Také vlastně díky jeho finančnímu daru mohla být zrestaurována náhrobní deska. Finančně podpořil vydání publikace doprovodné k výstavě. Také bych ráda poděkovala ať už archivu v Trutnově, archivu v Teplicích, Krkonošskému muzeu správy Krna Pevrchlabí, muzeu pod Krkonoší v Trutnově. Výstavu a vzpomínky na rodáka z nedalekého Královce a významného občana Žacléře nabízí Městské muzeum až do 5. února.